Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešní pořad, jak jistě víte a sledujete, je výjimečný v tom, že je nikoli od 19, ale od 17 hodin. Vy, kteří jste to neslyšeli, vysvětlím. Já jsem byl domluvený s panem Radkem Kotanem, poslancem SPD a předsedou bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky na termínu vysílání. Jenomže pan poslanec mi potom včas zavolal, že ten domluvený termín nebude mít možnost absolvovat a jediný termín, který měl, byl právě dnes od 19 hodin. Takže jsem na to přistoupil a tento pořad jsem předsunul od 17. hodiny a bude do 18. hodiny 45. minuty, protože potom musím se spojit s panem Kotanem a navázat s ním to spojení po Skypeu. Mnohdy je to bezproblémové, někdy nám to trvá trošku déle, než se vyladí ten zvuk. Tak to právě kvůli tomu ta změna. Příští týden bude opět od 19 hodin. V první řadě bych chtěl se s vámi poradit, popovídat o jednom velkém problému, který tady máme, a to při každém pořadu s našimi hosty v částech s interakcí. Já jsem nesmírně rád, že máme velký počet významných hostí. Svobodné rádio jde jiným směrem, nežli podobná média u nás, protože my se snažíme získávat opravdu významné hosty, kteří nám v podstatě hýbají tou současnou politikou, mají do toho co říci. Já se domnívám a razím heslo tady u nás aspoň ve Svobodném rádiu, že nemá smysl zvát hosty, které nikdo nezná. I když mají mnohdy dobré a řekl bych vlastenecké názory a postoje, jenomže já mám raději, když to jsou hosti, kteří jsou všeobecně v republice známí, protože ti lidé, pokud jsou hodně známí, mediálně vytěžovaní, tak má jejich slovo daleko větší váhu, daleko větší důraz nežli lidí, a teď ať se na mě nezlobí spousta takových lidí, kteří to sice myslí dobře, ale nejsou známí. Takže já právě jsem velice šťasten, že nám takové velké množství těchto lidí odpovídá na naše žádosti, vystupuje u nás v rádiu. A to jak po Skypeu, jako třeba dnes pan poslanec Koten, a nebo i přímo u nás ve studiu. A teď jsem u toho problému. Mnozí z posluchačů, kteří volají v interakční části, to znamená ve druhé hodině našeho vysílání s hosty, si pletou interakci s debatním klubem, prosím pěkně. Když zavolají, tak se tam sáhodlouze vypravují a já nevím, trvá to dlouho. Nejsou tam vůbec výjimkou příspěvky, které trvají i přes 10 minut. Já to považuji za neúctu vůči našim hostům. Interakce znamená pokládání otázek hostům, protože ten host je ten důležitý, který tady je. Já se snažím našim hostům minimálně, pokud to jde, neskákat do řeči, protože to taky považuji za neúctivé vůči nim. A taky vždycky nechávám domluvit. A zrovna tak považuji za velmi neúctivé, pokud zavolá posluchač a teď tam říká nějaké mnohdy nesrozumitelné námitky anebo své postoje, své myšlenky. Pořad interakce je pořadem otázky a názory pro hosta. A říkal jsem to mockrát a budu to opakovat při každém tom pořadu, nedá se nic dělat, že budu prosit o stručnost. Já jsem dostal od vás, od některých našich stálých posluchačů, maily, kde jste mi říkali, že se vám to taky nelíbí, když se tam někteří hosté dlouho vypovídávají. A že bych měl dát na otázku, dejme tomu 2 minuty, a pak to bez milosti utnout. Já se tomu bráním,
A řeknu proč, protože tady máme některé hosty naše, například Standa Pilc z Plzně, anebo pan Pavel Valenta z Českých Budějovic, který mají věcné připomínky, ale další, Lubor Pešek, kteří mají věcné připomínky, a aby ty připomínky uvedli, nebo tu otázku uvodili, tak to je trošku delší, ale hovoří k věci. Takže tomu dát časové omezení, tak tomu se bráním. Vždycky po pořadu s Tomem Okamurou mi píšete, jak to, že se nedostalo na vaše dotazy, nebo že váš telefon jsem nezvedl a tak dále. Jo, to je těžké. Tomio Okamura neumí odpovídat stručně. My s jinými hosty, například s Tomášem Vandasem, probereme až trojnásobný počet dotazů. Tomio je rozvláčný. Tomio, když se pustí, on to ví o sobě, tak to říká, znova opakuje a vrací se a znova. A takže probereme toho málo. A právě pořad s Tomiem Okamurou patří mezi ty, kde nejvíce píšete. Ale já se znova musím omluvit, není v lidských silách, pokud ten pořad má končit těch 22 hodin plus minus nějaká ta minuta, když přijede něco později, protože já se snažím o to, co přijde později, to nastavit, protože on vždycky potom už se pospíchá. Je to strašlivě vytížený člověk. A teď si představte, že na při posledním pořadu s Tomem Okamurou nám přišlo 28 SMS-ek dotazů a celkem jsme měli přes 30 telefonátů. To se nelze a nedá stihnout. Takže prosím, abyste to omluvili, protože to nestihne žádné rádio. Ten čas toho vysílání je omezený. A nemůžu to protahovat. Za prvé, protože bych naboural celou programovou skladbu rádia, a za druhé, protože ty hosté mnohdy, když odjíždí, tak kor teď, když je podzim, nebo už zima od 1. prosince, astronomická zima, tak tady nechtějí dlouho sedět. Takže to je jenom prosba ještě jednou. Prosím vás, až tady budou hosté a budete volat, volejte krátce, stručně otázku. Nerozmlouvejte se moc dlouho, protože tím pádem berete čas na další naše posluchače a na další jejich otázky. A to ať jak na SMS-kách, tak při dalších telefonátech. Já vás o to snažně prosím. Potom se stává, že dělám to teda výjimečně, ale musím někdy toho posluchače vypnout, protože bychom se nedostali vůbec k ničemu. Takže to byl tenhle ten problém. Tak a teďka jsem vám slíbil, samozřejmě telefon, a ještě jednu věc musím k tomu říct. Na rozdíl od interakce v pořadech s hosty, tak pořad na dopisy posluchačů je debatním pořadem. Stejně tak debatním pořadem je i Dynamit. Tady máte prostor na delší povídání. Tady nezdržujeme hosta, nebere mu čas. Tady to jsem já a vy. Takže tady je právě ten prostor na to delší zavolání. Nikoliv u těch hostů. Já to považuji opravdu za neúctu vůči hostům, když oni si na nás udělají čas, jsou všichni většinou velmi zaneprázdnění a myslím si, že je spíše záhodno, abychom poslouchali názory a postoje a činy a konání těch hostí, než sáhodlouhé telefonáty. Takže tady ten prostor je k tomu v tomto pořadu na nějaké delší povídání. Samozřejmě telefon do studia s číslem 731 720 756 je zapnutý. Teď ještě ale než budete volat, tak bych měl jeden slib musím splnit. A ten slib jsem vám dal už minulý týden, že vám řeknu, jak to je s těmi americkými základnemi, jak je to s nimi u nás v České republice. Víme o tom, že na Slovensku se bude budovat velká americká základna
kde bude těch vojáků hodně. V Polsku by měly být dvě, jedna přitom na žádost Poláků přímo. A u nás tady měl být radar v Brdech, jistě se na to pamatujete, a zvedla se velká vlna odporu. Jenomže tady už mám oficiálně, je to z Evropské unie, USA Stationing Map. Je to mapa amerických stanic, stationing, neboli základen. Máme jich tady přes 10. Tak například o jedné vím, tam jsem dokonce byl. Byl jsem tam jako jediný píšící novinář, tehdy jsem byl ještě v novinách. A to je v lese na utajeném místě, je to tam schované pod stromami, za městem, tak tam je jedna, řeknu, základna, je to posádka, kde slouží američtí vojáci, a je to ta posádka toho, já tomu říkám vojenská špionáž, protože to je posádka, která je, ty Češi jsou přímo podřízení velení NATO v Ramsteinu, nespadají pod velení české armády, a právě z tohoto důvodu jsou tam nasazení američtí vojáci. Těch amerických vojáků tam není moc, je to okolo 20, ale jsou tady nastálo a střídají se. Dokonce se začaly objevovat v místních restauracích, hospodách, na diskotékách, kde se snažili o kontakty s místními děvčaty, a po tom, co jsem to zveřejnil, tak tím to bylo zakázáno, takže ti Američané jsou pouze na té základně. Nevím, jak tam mají dlouhou službu, protože to patřilo mezi utajované skutečnosti, to mi neřekli. Takže to je jedna. Dále máme tři takové stationing map, teda stationing point, stacionální, nebo já budu říkat základny. Tak máme tři v Praze. Jsou tam, není to blíže specifikovaný, jsou tam tři v Praze. Jeden, dva, tři, dokonce čtyři jsou v Praze. V Plzni jsou potom dvě. Další je v Pardubicích, další, ta základna Američanů, pouze Američanů, je v Prostějově, v Brně, v Přerově, tam je to jasný, tam je letecká základna česká, ve Zlíně a v Uherském Hradišti. Takže pak ještě jedna takováto základna je v Bratislavě, ale to už nepatří k nám. Takže není pravda, co nám říkají oficiální místa, že tady nemáme žádné americké základny. Nemáme tady masivní americké základny. Například ta základna toho radaru v těch Brdech, tak tam mělo být okolo 300, 400 až do 500 amerických vojáků. Mělo se tam vykácet ohromné porosty lesní, mělo to být oplocené a byla by to taková velká vojenská základna se vším všudy. Tyto základny jsou samozřejmě v rámci NATO a jsou to jenom Američani. Žádné jiné vojska NATO tady nemají ty základny, jenom Američani, protože NATO je americká ozbrojená pěst, tak není pravda, že tady nejsou. Jsou tady. A tato mapa nám jasně ukazuje, že jsou tady už delší dobu a jejich tady, říkám, je to spočítáme ještě jednou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Má pravdu Ivan Kratochvíl, podplukovník Ivan Kratochvíl, který mi říkal, že jich je u nás 11. Takže 11 posádek amerických vojáků nastálo umístěných v České republice tady je. Není pravda, že tady nejsou. Nejsou tady ty veliké, takové, tomu říkají masivní základny. Toto jsou takové jednotky, které jsou jakoby v rámci NATO, ale jsou čistě americké. Tak, to je k tomu.
Další věc, kterou bych chtěl probrat, je ještě jedno, to mi na základě mailu, vydržte chvilku, já ho ten mail hned přečtu. A to je, jak to vlastně je, vydržte, jenom co to tady najdu. Tady od naší posluchačky Hany z jižních Čech. Psala mi, a já jsem o tom chtěl hovořit, tak to uvodím právě tímto dotazem, který přišel dneska předpolednem. Vážený pane Kapale, jsem stálou vaší posluchačkou a ve vašich pořadech se často mluví o skandálním rozhodnutí odvolacího soudu v Hradci Králové, který potvrdil restituční nárok rodu Walderode na vydání panství na Turnovsku v hodnotě 3 miliard. Na internetu, odkaz dole, bylo zveřejněno, že existují důkazy, že Walderode byl kolaboranta nacista. Co si o tom myslíte? Nevíte, zda byl podán nějaký opravný prostředek na zvrácení tohoto rozsudku, který poškozuje náš národ? Myslím si, že v tomto se angažuje pan Zdeněk Chytra, ale nejsem si jistá. Byla bych moc ráda, kdybyste nás informoval v dnešním pořadu. Jsem přesvědčená, že by to zajímalo i ostatní posluchače. Moc děkuji za ochotu a krásné pořady, které moderujete s vynikajícími hosty. Jsou to vždy velmi zajímavé informace, ke kterým by se občan mainstreamových médií nedostal. Jsem ráda, že jsem se čirou náhodou k vašemu rádiu dostala a informuji o v něm i dalším mém okolí. Celý den se již těším, až 19 hodin uslyším váš hlas a samozřejmě v některých pořadech i paní Soňu. S pozdravem, posluchačka Hana z jižních Čech. Tak ten odkaz byl na YouTube, kde o tom hovořili ti dva M plus P a nevím, co tam hovořili, protože já těmhletěm pánům moc nevěřím, oni vaří z vody. A byli to právě oni, kteří hovořili v tomto podobném pořadu o tom, že nám v roce 2021 skončí Benešovy dekrety, aniž by měli nějaký důkaz a byla to v podstatě poplašná zpráva, nebyla to pravda. Paní Hana, máte pravdu, paní Hano, angažuje se tam Zdeněk Chytra a už mi předal část archivních dokumentů, což dalo strašlivou práci, které jasně a bez jakýchkoliv obezliček a všeho možného takového právnických fíglů zcela jasně ukazují na tom, že celá rodina Furs de Walderode byli velmi zuřiví nacisté. Sám ten rabě Walderode, nebo co to bylo, tak sloužil u Wehrmachtu později a na to se teďka schánějí doklady v Německu, v archívech. Údajně měl být členem německého Kanarisova Abwehru. Abwehr byla německá tajná služba a tam byli jenom kovaní lidé. On tam měl působit jako v podstatě překladatel, když ten Abwehr zatýkal české lidi, kteří byli napojeni na odboj a potřebovali od nich vymlátit, a většinou to nepřežili ty lidé, tak potřeboval z nich vymlátit informace. A právě k tomu se propůjčil pan Furs de Walderode. Takže ano, ty lidé, co od tom odkazu, ty nemají nic v ruce. My máme v ruce ofocené ty materiály z těch archivů v Česku, kde se jasně prokazovalo, že od první doby říšského protektora Konstantina von Neuráta se rodina Walderode, celý rozvětvený rod, včetně tohoto hraběte, zapisovala do pamětní knihy protektorů, českých protektorů, když tam chodili na pravidelné návštěvy. Oni tam chodili na ty pravidelné návštěvy, kdy podávali raporty. Konstantin von Neurath byl později vystřídán Reinhardem Heydrichem, ke kterému také chodili. Po jeho úmrtí, teda po jeho smrti po atentátu našich výsadkářů z Anglie,
Tak nejprve jeho funkci převzal státní tajemník Karl Hermann Frank a také u jeho úřadovny tito lidé, a byly to většinou všechny rody šlechtické, všechny šlechtické rody, které tady působily, včetně Lichtensteinů, tak ty se tam k němu hlásili a chodili tam podávat raporty. Potom byl s tím protektorem na závěr delegován Hitlerem jakýsi delegů, a ten měl spolu s Karlem Hermanem Frankem na rukách krev těch popravených lidí, celých rodin, které mnohdy neprávem donutili mučením přiznání spolupráci s těma parašutistama a s českým odbojem. Po zásluze, tedy jak ten delegů, tak Karl Hermann Frank byli odsouzení poválečným československým soudem k trestu smrti a na pankrácké věznici byli veřejně popraveni. A u těchto lidí byli pravidelnými návštěvníky všechny šlechtické rody, včetně Fürst Walderode. A další dotaz na to od paní Hany, jestli je podán opravný prostředek. Ano, je podán opravný prostředek. Je to radnicí, vedením města Turnov, které samozřejmě podalo odvolání, takže hradecký rozsudek není pravomocný, a podalo dovolání nebo odvolání k nejvyššímu správnímu soudu. Jak to bude dopadat, nevím. Ozvali se mi z Turnova nějaký pán, že by měl zájem o ty materiály. Já jsem počítal s tím, protože to jsou tak důležité a cenné materiály, že je nedám z ruky. A řeknu vám, co s tím zhodlám dělat, protože ještě budou materiály další právě z toho německého archivu. Tak ani nepřijeli, abychom se dohodli, co a jak. Nicméně podáno je to jedna odvolání proti tomuto rozsudku u nejvyššího správního, jinak se tomu taky říká kasačního soudu. Navíc okamžitě potom do nebe volajícím rozsudku Hradecko-Králového nebo Králové-Hradeckého soudu, byl to mladý soudce, necelých 35 let, tak začala pracovat SPD podle Softomia Okamury, jeho právní oddělení, na perfektním zpracování podání ústavní žaloby. Toho ústavního soudu to je složité, protože pokud to není napsáno tak, jak oni chtějí, tak to smetou ze stolu. Je to právě proto, aby neměli tolik práce, protože ostatní, no, zkrátka si šetří práci, tak tam jsou nastaveny taková byrokratická pravidla, že mnoho těch žalob, ten soud pro procesní chyby anebo pro špatně napsanou žalobu, tak je to zkrátka ani neprojednává, zasmete to pod stůl. Právě proto na tom dělají pracují právníci. A jsem domluvený právě SPD a s Tomem Okamurou, že tyto doklady, které mám, tak ty jasně ukazují na tu spolupráci s nacismem, takže jim předám SPD jako důkazní materiály nacistické minulosti Karla Fürster Walderode. Tak. A jinak, ano, má pravdu, paní Hana, ona se ptala, ale věnuje se tomu velice, velice intenzivně Zdeněk Chytra. A já bych řekl, že Zdeněk Chytra, ač sám osobně nemá vůbec žádné politické ambice, takže pro naši vlasteneckou obec v České republice dělá tolik záslužné práce, ale tolik záslužné práce, že ho řadíme mezi nejvýznamnější, řekl bych, vlastence vůbec tady u nás v České republice. A jenom čirou náhodou, ne čirou náhodou, ale jenom takovou
no řekl bych, aby se bylo jasné, jak se chovaly všechny šlechtické rody, tak jsou tam v tom ofoceném materiálu, říkám, je to asi 80-90 stránek, tak a to ještě jsme nezveřejnili se Zdeňkem všechny, protože nemůžeme té druhé straně, která to jistě monitoruje, tak nemůžeme dávat všechny ty nejdůležitější informace, aby se na to nemohli připravit. Takže Zdeněk Chytra na tom má největší zásluhu. Tak ještě jsem chtěl říct jednu věc o tom, takže jo, mimo jiné tam chodili i Lichtensteinové, takže to jsou všechno pokusy o prolomení Benešových dekretů. A proč nemám k tomu M a plus A P důvěru? No, protože my jsme to o tom mluvili taky v pátek se Zdeňkem Chytrou. Oni vydali v tom videu zbrbli lid a podle právníka je to šíření poplašné zprávy, že podle toho, jak se sešlo těch 27 neziskovek v Berlíně a psali dopis na Evropskou komisi, takže podle toho budou zrušeny Benešovy dekrety. Zdeněk získal jak ten dopis, tak i to usnesení a jasně tady prohlásil, že o Benešových dekretech v tom dopise nebylo ani slovo. Tam se několikrát opakovala dodržování lidských práv. Samozřejmě podle sudeťáků je jejich lidským právem i návrat majetků, které jim byly zabrány po 45. roce. Není pravda, co říká mainstream, nedávno jsem to taky četl, že tam byly šmahem odsouvány rodiny, které ani nebyly pronacistické. To lež. Je to lež. Já jsem o tom dělal pořad. Najdete to v archivu. Tam byly komise, které pečlivě zvažovaly, zdali ti sudetští Němci se provinili proti Československé republice a jejímu lidu, anebo neprovinili. A dokonce se tam objevilo několik desítek, možná stovek, případů, kdy manžel byl aktivní ordner, to znamená ten henleinovec, který tam dělal ty přepady a já nevím, účastnil se tam těch všech akcí henleinovských. A byl to Němec a manželka byla Češka a ničeho se nezúčastňovala. No a teďka ty komise rozhodovaly, většinou rozhodovali tak, že ten manžel, tedy aktivní nacista, musí odejít, ale ta manželka a děti mohou zůstat. A bylo na nich, na těch ženách, Sofína volba strašlivá. Zdali půjdou následovat manžela do Německa, anebo zdali zůstanou tady v Česku, protože nikdo nevyháněl. 7%, vážení přátelé, 7% podle těch materiálů, jak jsem tam uváděl, německy mluvících, teda Němců, žijících v pohraničí, se nezapletlo s protičeskoslovenským henleinovským řáděním, nevstoupili do NSDAP, nebyli členy ani gestapa, ani SS, SA a dalšího. A podle toho, že byli to Němci a podle Měchovské smlouvy, to bylo přiřazeno k Německu, tak ti muži byli nuceni jít narukovat do Wehrmachtu. Ale to nebyl důvod, pokud sloužil třeba v Rusku nebo někde jinde a nesloužil tady u nás a nedělal ty zvěrstva, tak to nebyl důvod k odsunu. Jsou to všechno lži. A já nemám rád, když se vaří z vody, tady ti tvrdili, že bude Benešovy dekrety skončí, že se zruší. A že jsem se mýlil, že to bude příkazem nebo směrnicí Evropské komise. A já vám řeknu jednu věc a všichni si to pamatujete. Kvóty. Evropská komise vydala směrnici pro všechny státy V4, že musí dodržovat určité kvóty přijímání migrantů. Pokud by ty kvóty nebyly dodrženy, třeba České republice v prvním období asi 2 měsíců, to mělo být asi 300 nebo 400, já nevím,
ale pokud bychom nepřijali, tak za každého nepřijatého migranta nám vyhrožovali sankci 250 tisíc euro. Za každého jednoho. Byla to směrnice Evropské komise. A státy V4 to nedělali. A taky nic neplatili. Navíc v přístupových dohodách k naší Evropské unii Evropská unie měla jako jednu z podmínek zrušení Benešových dekretů. Naši to odmítli, takže se to zakomponovalo tak, že to je otázka, kterou mají řešit pouze české úřady. Buď volení zástupci a české úřady, nikoliv Evropská unie a Evropská komise. Tady je horší věc jiná. A to je to, ta salámová metoda. Už první, kdo porušil, prolomil Benešovy dekrety, byl Václav Havel. Protože on, jeho rodině, jeho strýci, byl zabaven majetek na základě takzvaného malého dekretu, což byl součást Benešových dekretů, poplatných postupimské dohodě. Prosím vás, to nebyly vymysly Beneše. Tyto Benešovy dekrety, tedy dekrety nadiktované postupimskou dohodou, tedy vítěznými mocnostmi, tak ty platí v Polsku, v Holandsku, dneska Nizozemsku, Belgii a jinde, kde byly nalezli ti němečtí okupanti, kteří tam kradli ty domy a majetky. Nikde to nemá takový ohlas, jako právě u nás. Proč? Poláci řekli jednoznačně, válka byla taková, výsledky postupimské dohody platí a nebudeme se s vámi o tom bavit. A nevznikl žádný tlak. U nás od samého začátku byli lidé kolaborující se sudeťáky a právě proto oni, když viděli tu slabost českých úřadů, českého prezidenta Václava Havla, který se neustále omlouval, když slyšeli ty lži těch kolaborantů, že tady v tom pochodu smrti z Brna zahynulo 10, 20 tisíc lidí, za chvilku to bude milion, tak oni tedy začali o to usilovat, protože cítili slabost. Slabost našich kolaborantů. Kdybychom měli stejný přístup jako Holanděni nebo jako Poláci, tak by se nic takového taky nedělo. Takže to je k tomuto. A další věc, podobný, nemám rád takový uskupení, které se nazývá vlastenecké a přitom jenom manipulují lidi. Pamatujete se určitě, jak předloni ten jeden web tady vydal poplašnou zprávu, že když lidi do konce roku, vydal to začátkem prosince, do konce roku si nezaregistrují své nemovitosti v krakovském, v polském Krakově na tamnějším katastrálním úřadu své nemovitosti, takže podle jakési smlouvy ještě ze třetí říše z protektorátu o ně přijdou, že jim budou zabaveny ty majetky. Byla to zase taková nesmyslná poplašná zpráva, protože ten člověk záměrně pominul fakt, že jeden ze závěrů postupimské smlouvy nebo postupimské úmluvy bylo, že veškeré smlouvy podepsané za trvání nacistického režimu v Německu jsou neplatné, že mají nulovou hodnotu, jsou neplatné. Takže to byla jenom, zase říkám, poplašná zpráva. Mě tenkrát volala spousta lidí se ptali a já proto to nemám rád. To samé, dneska večer se budeme bavit o dalším takovém vypuštěném balónku, kdy se plivalo na SPD, a ono to bylo ve skutečnosti úplně jinak, tak o tom budu mluvit s předsedou bezpečnostního výboru sněmovny panem Radkem Kotenem. Tak to je jenom k tomu, co tady psala paní Hana. No a já se teď podívám na vaše SMSky, tak vemu nejdřív tu první z nich a říkám, znova můžete volat. Teď máte možnost si popovídat.
protože tady není žádný host. Jak tady budou zase hosti, tak budu zase protivnej, když se někdo bude dlouho vypovídávat. Protože já to považuji za urážku hostí, nezlobte se na mě. Tak tady, dobrý večer, pane Kapale. Včera jste přesně pojmenoval a vystihl vše okolo šabatové Babiše, který nikdy nebyl naším vlastencem. Jde mu pouze o dotace a jen bude ohýbat svůj hřbet před Merkelbabou a nás kdykoliv podrazí. Věřím, že všichni vlastizráci budou potrestáni. Děkuji vám a Svobodnému rádiu. Bartoně Kribor, Hlubočky. Víte, s Andrejem Babišem a vůbec s hnutím ANO je to velice těžké. Řeknu to asi takhle. Umíte si představit, kdyby nebylo Andreje Babiše a vládl tady pan Bělobrádek, Kalousek, Bartoš od Pirátů, Fiala z ODS, premiér Babiš není vlastenec. On není ani Čech. To jsou lidé, já tomu říkám, že jsou vykořeněni. Stejně jako všichni emigranti jsou vykořeněni. Naši emigranti do ciziny, cizí k nám. Oni nemají svou vlast, protože tam, kde žijí, to není jejich vlast. A z té své vlasti utekli. Takže ji zřejmě nemilovali. Oni jsou takoví bezvlastenci, bez vlasti, vykořeněnci. A tito lidé se řídí tím starým latinským heslem starých Římanů, poživačných Římanů, kteří to znali už také, když zakládali ta svá ty města mimo svoji říši, rozšiřovali svůj vliv. Tak oni také, jejich vlast byl Řím. Město a okolí Říma. A oni museli jít dál, tam, co se rozšiřovaly hranice Říma. A proto tam vymysleli to hesto Ubi bene, ibi patria. V překladu znamená, kde je mi dobře, tam jsem doma. A já si myslím, že to je přesně, to vystihuje jednání Andreje Babiše. Na druhou stranu musíme si uvědomit i druhou, pozitivní věc. Andrej Babiš se přece jenom mnohem více a řekl bych vehementněji brání tomu bezbřehému zaplevelení České republiky islamizací a muslimy, než by tomu dělali ti dříve jmenovaní politici. A tak na jedné straně on si nás kupuje a na druhé straně je přece jenom spolu s prezidentem Zemanem jakousi hrází. Otázka je, kolik těch tajně, kolik se tu bereme, ani o tom nejsme informovaní. A já si myslím, že jich je tady hodně. A právě taky díky Schengenu. A takže Andrej Babiš není vlastenec. Ale na druhou stranu není ani nejhorší premiér. Já znám mnohem horší premiéry. Vzpomeňte na Topolánka, Špidlu, Sobotku. To byly obklopení zločinci, jako je Kalousek. A já se domnívám, že právě proto, že si to hodně lidí intuitivně, bez jakéhokoliv politologického vzdělání uvědomuje, tak právě proto má ty preference takové, jaké má. Tak jdu na další SMS-ku. Dobře, že pane Kapal, kolik procent dáváte tomu, že přijde v roce 2020 krize obřích rozměrů? Díky, Michal z Brna, a přeji hodně zdraví. Já si myslím, pane Michale, 50 na 50. Já nevím, podle pana profesora Stáka to přijde v roce 2020. Podle jiných renomovaných ekonomů ta krize přijde později, třeba v roce 2021, 2022, ale já se domnívám, že příští rok na nás udeří. A proč říkám 50 na 50? Protože pan profesor Staněk tvrdí, že bude 30krát, 50krát a možná i 100krát horší, než to, co bylo v roce 2009. Popravdě řečeno, ta světová ekonomická krize v roce 2009 se nás příliš nedotkla. Kromě toho, že jsme teda museli platit za to mnohem víc a víc peněz, že se zdražovalo. Teď to bude horší. A já se domnívám,
že zkrátka 50 na 50. Já si myslím, že z 50% ta krize přijde už příští rok a bude ošklivá. A podívejte se, jako lakmusový papírek nadcházejících, všech nadcházejících ekonomických krizí, které nejsou způsobeny nějakým kolapsem ekonomiky, to dělají bankéři. Tyhle ty krize, všechny krize schválně dělají bankéři, aby vydělali, aby se obohatili, aby okradli lidi. O nic jiného se nejedná, než okradení velikých mas světa. Protože my, lidi světa, pracujeme jenom na ty bankéře. A když nás chtějí ještě víc odrbat, tak si vymyslejí krizi. Vemte si jenom, kolik bankovních domů vydělalo na té největší, zatím největší krizi v koncem 20. let minulého století. Kolik na tom vydělalo neskutečné peníze bankéřů. Například v Americe Rockefellerové si s tím vydělali hrozně moc. Tak, teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Můžete mluvit, slyšíme se? Tak se asi neslyšíme. Tady nám to blbne zase. Haló, slyšíme se? Tak, vydržte chvilku. No, slyšíme se, neslyšíme se, pán to vypnul. Ale my jsme si ten telefon vyzkoušeli před vysíláním, měl by fungovat. Tak, dočtu tu SMSku. Pane kapele, nedávejte ty dokumenty z ruky, ta věc smrdí. Pouze ověřené osobě. To byl určitě nějaký valderoedecký nácek, co by je skartoval. Díky, Petr z Prahy. Já si, pane Petře z Prahy, nemyslím, že to byl valderoedecký nácek. On se mi představil jménem jednoho zastupitele z Turnova a dokonce jako historik, který se tím zabýval. Nicméně podle telefonu to může říct každý. Takže já jsem řekl, ať přijede k nám. Tak teď je mu ten telefon. Stižte si rádio, prosím. Ano, ano. Tak, můžu hovořit? Můžete hovořit, dobrý večer. Dobrý, já vás zdravím, pane kapale, tady Jiří ze Severní Moravy. Chtěl jsem se zeptat, jestli nevíte něco blížšího o těch zbrojních průkazech, jak to dopadlo, nebo jak to bude do budoucna. Můžu vám, pane Jiří, říct, že o tom budu hovořit příští týden a teďka se hned koukám s panem odborníkem, s bezpečnostním expertem, který to má všechno nastudované, s panem Skalickým. A bude to tento týden tady, příští týden, vám to řeknu přesně, bude to v úterý 17. od 19. hodin, se o tom budeme bavit, právě o té směrnici, kterou ten soud v Hágu zamítl, což se dalo čekat. Takže Jo, dobře. Vydržte, všechno vám to vysvětlí, jak to je přesně. On to říkal, že ten rozsudek nastuduje a všechny nastuduje všechny ty peripetie kolem toho. Budeme se bavit příští týden. Dobře, budu to sledovat na vašem rádiu. Děkuji moc za informaci. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou zatím. Naschledanou. Tak já se vrátím k tomuhle ty SMS Petra z Prahy, protože kdyby ten člověk přijel a legitimoval se, no tak bych to, já bych to nedal z ruky, ale jeli bychom to někam ofotit a pak bychom mohli jednat dál. Už se neozval, takže já je z ruky nedám, ty dokumenty. Tak teď můžeme hořit. Dobrý večer. Dobrý večer, tady František z Moravy. Pane kapele, mě zaujala postava pana Chytry, on hodně dělá ohledně těch mezinárodních smluv nebo smluv z Bruselu, které my musíme přijímat jako zákony. Prosím vás, ten člověk pracuje v Německu, jak jsem se dozvěděl, a on je povolávaný právník, ten pan Chytra, nebo... Není právník. Mohl byste o něm něco říct blíže? Pan Chytra pracuje jako pracovník AFD přímo pro Brusel. Slyšel, no.
Takže pro Brusel. Aha. Ano. Takže on je oni jako... mají, AFD má několik europoslanců a on dělá právě takového styčného důstojníka mezi Bruselem, těmi poslanci a místním vedením AFD. On je zaměstnán přímo ve vedení AFD. Ne jako, ne jako politik, ale jako, jako úředník. Poradce nějaký. Úředník. Aha. Dobře, že jako pro naši republiku hodně toho dělá. Tak, no, nedivte se. On tam dělá v tom Německu právě proto, že co si budeme povídat, jsou tam úplně jiné platy než tady. A AFD razí stejnou politiku, jako tady hrazejí vlastenci. Razí vlastenci třeba SPD, dělnická strana, tak AFD je totéž a už se spolupracují. Takže proto on má k tomu blízko a proto on má ty informace, které dostává z toho Bruselu přímo a nemusí to být zprostředkovaně, jako to bereme my od našich europoslanců. No, určitě je pro nás velký přínosem. No. Ano, tak, je. Tak, no. Takže já vám děkuji za vysvětlení a příjemný večer. Nashledanou. Nashledanou. Tak já jdu na další SMS-ku. Jenom upozorňuji, vážení přátelé. Dneska budeme končit před 6:45, protože musíme tam pustit pár muziky. Já se musím spojit s panem Radkem Kotenem. A bude to velmi zajímavé povídání. Tak. Dobrý večer, pane Kapale. Trhá mi uši, když vyslovujete slovo dekrety. Říká se dekrety a ne degrety. Posluchačka z USA. Vážení paní posluchačko z USA, jestli pak víte, co je to slangová řeč? Slangová řeč je, já vám to vysvětlím, je místní nářečí. Vy, nevím, kde jste v USA, ale měli byste problémy se třeba domluvit s někým z Walesu nebo z toho, protože angličtina a američtina to je taky slangová. Takže u nás je zvykem, a já teda jsem zvyklý říkat degrety a nehodlám na tom nic měnit. Jestli se vám to nelíbí, no tak hold, to je asi jediné, co s tím můžete dělat. Děkuji. Další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý podvečer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopár z Filiberku. Já bych se trochu vrátil na začátek vašeho pořadu. Vy jste tam zmiňoval ty základny NATO v Polsku, na Slovensku, že jsou ne, ne, v Polsku. V Polsku se tam stavějí dvě, ale u nás jich máme taky ty jednotky. Mm, takhle, já bych se chtěl zeptat, jestli tyto státy jako Polsko a Slovensko mají vůbec možnost, nějakou možnost, říct, vraťte se na zpátek domů. Nebo jestli jsou tam ty základy natrvalo. Já vám budu citovat teďka, a bude to naprosto jasná odpověď, budu vám citovat bývalého poradce armádního generála a ministra obrany Donalda Rumsfelda, Tomase Barneta, který mimochodem taky doporučoval modifikovat Kalergiho plán. A ten o tom, o těch misích amerických vojáků pro tam napsal v tom dokumentu jednom, tam, kam vstoupí noha amerického vojáka, už nikdy neodejde. No tak to já jsem této informaci taky zaslechl a víte co, já už letažu prostě v tom směru, že bychom měli vypadnout z Unie a že bychom měli vypadnout z NATO, protože jestli mám dobrou informaci, tak my platíme do NATO z rozpočtu 1,3 nebo kolik, abych teď konec tak mi opravte. Teďka platíme asi 1,24 a oni chtějí 2% HDP, abychom šli do toho, do armády. Je to, prosím vás, žádný zákon evropský, světový na to není. Tohle to je výmysl Donalda Trumpa, protože ví, že ty státy musí kupovat ty zbraně u amerických zbrojařských firm. Proto taky byl náš premiér Babiš v Bílém domě a proto se tam s ním pan Donald Trump tak usmíval. No a výsledkem je, že tady kupujeme neskutečně předražené a pro naši armádu i zbytečné námořní vrtulníky, které bude Amerika během asi 5 let vyřazovat pro zastaralost. A my je tady kupujeme. To je to špatný a víte co, já možná teď řeknu nesmysl, ale já se ptám,
proč máme ze svého rozpočtu platit nějaký váleční akce Spojených států. To prostě mi hlava nebere, tohleto. No to, je to velice jednoduché, protože my jsme vstoupili dobrovolně do toho spolku NATO a už když jsme tam vstupovali, tak jsme věděli moc dobře a už strašně dlouho od svého vzniku, že to je spolek, který je v podstatě ovládán 100% Spojenými státy a ty ostatní evropské státy a ty státy, třeba jako Kanada, které tam jsou, tak to jsou taková jenom stafáž. Tam jsou jenom, jakoby, aby to dávalo zdání různonárodnosti, jo, mezinárodnosti. Ale jinak to je všechno pod diktaturou a pod velením Spojených států. No a jestliže... Je to pravda, no. Je to tak. A já s váma naprosto souhlasím, protože teď, jak je vidět, tak se nám tady, jak to na to, jak ztrácí v podstatě sílu tady v Evropě, tak dělá ten Trump horší a horší věci. On na jedné straně ví, že na to je neudržitelné, na druhé straně ví, že kvůli tomu Macron se s Merkelovou chtějí udělat evropskou armádu, která je stejně nesmyslná jako to NATO, ale no ona je nesmyslná i naše armáda, když to vememe dokola. Takže on právě si vymyslí, že budeme dávat 2% a všechny státy to berou jako slovo boží. Až na Němce a Francouze, kteří řekli zkrátka, že to dělat nebudou. No, je to špatný, víte co, já teda žiju a pracuji v Německu, ne že bych chtěl, ale prostě v věku už mě doma nezaměstná nikdo, takže jako už jsem prostě podepsaný a vnímám tady názory lidí, ti Němci bavili hodně o fotbale, teď teda Němci jedou hodně politiku a je to teda někdy vysloveně zajímavý je poslouchat. A oni, ty by strašně rádi vystranili Američani ze svého území pryč. Jo, ty prostě na tom tvrdě pracují. A to by bylo na dlouhý povídání, pane Kapale. Já bych ještě měl poslední takovou jednu věc. Já teď se telefonu dostanu zase až někdy na jaře, protože je zimní sezona a teď prostě nebudu stíhat. Vy máte ve středu, myslím, pana Karla Janka v pořadu. Mám. Jestli se nepletu. Já bych vám, pane Kapale, všem posluchačům, panu Jankovi, panu Kolerovi a dalším, paní Procházkovi, chtěl popřát to nejkrásnější Vánoce. Aby vám bylo strašně moc a moc dobře a abychom se za rok, řekněme, zase sešli znova. To je jediné, co si tak asi můžu, nebo co bych vám tak chtěl popřát. A hlavně zdravíčko samozřejmě. Tak to vám moc krát děkuju a já to budu tlumočit všem jmenovaným. Děkuju, ctivě, děkuju pěkně. Ještě jednou děkuju moc a moc. Přeju hezky a příjemný zbytek dne. Tam taky. Děkuju moc krát. Naschranou. To bylo hezké popřání našim hostím. Já jim to budu vyřizovat. Tak další SMSka. Dobrý večer. Dobrý podvečer do studia. Zdravím vás, Vladimír, ale i posluchače Svobodného rádia. V krátkosti, zda byste mohl odkaz tady na tu mapu, o které teď mluvíte, zavěsit na Facebook Svobodného rádia. Děkuji, zdraví kamionák Václav Pícha z muslimského Berlingu Anglie. A děkuji moc. To bych nemohl pověsit, protože ten odkaz v podstatě nemám. Já tady mám, pane Václave, pouze od Ivana Kratochvíla tu mapku, který stáhnul od někud, já nevím, on to dostal od někoho, takže tam ten odkaz nemám. Na tom mailu ten odkaz není, takže i kdybych to rád udělal, tak to zkrátka nemám. Ale co můžeme udělat, že tu mapku přepošlu Martinu Dukátovi a on ji může umístit do toho oddělení našich stránek, kde jsou články různých našich přispěvatelů a publicistů, kde ji může otisknout, aby si tam každý mohl udělat obrázek. Není ta mapka úplně přesná, protože tam chybí právě Stará Boleslav a možná, že to tam počítali pod tu Prahu, to nevím, ale v té Staré Boleslavi tam jsou Američané, já jsem tam byl, takže to je svědectví přímého svědka. Takže odkaz nemůžu ho dát, protože tam žádný odkaz, odkud to bylo, nevím, nebyl. Tak
Dobrý večer, pane Kapale. Už jste slyšel o tom velkém výprasku, co dostali muslimáci v Tyrolsku, když zkusili napadnout čerty? Sorošova média se dusí vsteky a lžou, jako když tiskne na hrubý pytel hod hrubá záplata. Tak to má být posluchač Oldřich z Prahy. Já jsem to neslyšel, já jsem něco o tom četl a říkal jsem si přesně to, pane Oldřichu, co vy. Říkal jsem si, konečně někdo těm muslimákům ukázal, že se jich taky nebojí. Ale video nebo takové věci jsem z toho neviděl, jenom jsem to četl někde na netu. Tak teď mám tady jednu, ještě mám tady další mail. Dobrý večer, pane Kapalé. Angela Merkelová navštívila koncentrační tábor Osvětim. Připadalo mi, že si vyrazila jen tak nalehko, bez doprovodu. Když pominu sypání si popele na hlavu, tak jsem neviděla žádnou květinu k uctění památky umučených a zabitých vězňů. Já nevím, jak popsat své pocity. Merkelová si prohlédla krematorium a plynovou komoru a věnovala 60 000 euro na údržbu. Poslední záběr byl na kamennou budovu u hlavní brány, osnaté dráty a osvětlení. Vše vypadalo velice zachovale. Jen to zprovoznit. Až mě přijel mráz po zádech. Co si o tom myslíte vy, pane Kapale? S přátelským pozdravem, paní Marie. Paní Marie, já jsem to taky viděl. A přesně ty též pocity jsem měl, když jsem říkal, sakryž, to je tak udržované, že by mě zajímalo, jestli dokonce neje zaveden i ten nový, z toho nového plynovodu, plyn do těch pecí. A taky mě napadla jedna věc, jestli to není udržované, protože takhle jsou udržované nejenom Osvětim, ale i ostatní tábory, jestli toto nejsou ty tábory připravené už na ty nepohodlné Evropany, kteří se po nadvládě muslimů budou bránit, aby nás tam zase začali zavírat. Stejný pocit jsem z toho měl i já. To, že tam nevím, žádnou kytku na uctění památky nedala, a to jsme neviděli všechny, že to mohla udělat mimo dosah kamer. Nicméně působila na mě taky studeně. Řeknu vám to asi takhle. Já bych do Osvětimi nikdy nechtěl jet, protože by tam na mě padl stín těch milionů mrtvých. Myslím, že tam padlo nebo bylo zabito 1,5 milionu lidí. Oni by na mě spadli. Já si myslím, že toto místo by mělo být pietním místem, kde by se měly dělat pietní shromáždění na památku těch umlčených lidí a neměla by se z toho dělat turistická atrakce. Třeba se pletu, ale tak to cítím. Tak a teďka svému další telefonát, já ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer. Volám panu Kapalovi. Voláte přímo, s ním hovoříte. Tak pane Kapal, tady zdraví Zdeněk z Vysočiny a je to trošku od věci, ale chtěli vědět, jak se šíří naše kebaby, tak Polička má jeden a Litomyšl už dva. Ano. Stište si jenom rádio, je to tady slyšet. Aha, tak se omlouvám. Protože ono to rádio. Tak já počkám, až to pan Stěnek slyší. Pardon, já to teda... Ono totiž, to má zpoždění, víte? Máte přítost, to si jenom rádio, je to tady slyšet. Tak, teď je to v klidu. Tak, teď je to v klidu. Takže to díky, to znamená, že se šíří. Víte, to je přesně ono. Ty kebabárny jsou takové ostrůvky islámu, které se tady rozšiřují, lidi si na to zvyknou, ještě si tam chodí ten kebab kupovat, nevědí... Já jsem tam zrovna jednu paní viděl. No, ano, chodí. A hlavně mladí tam chodí. A netuší, nevědějí, že 10% z těch peněz, které oni tam zaplatí, tak jde do muslimského bratrstva nebo muslimské obci. A aby to nebylo tak úplně jednoduchý, tak oni ten druhý litomyšovský udělali kurdský kebab. Jo, aby to bylo takový jako mírumilnější.
No, to bych ani neřekl. Víte, já mám vůči Kurdům ambivalentní vztah. Nasedačce, pardon. Mám ke Kurdům velmi zvláštní vztah. Na jednu stranu si velice cením toho, že Kurdové nesli hlavní tíhu bojů proti Islámskému státu, ale to je na jedné straně. Na druhou straně, oni se mezi sebou už řadu desetiletí neustále mydlí. A jsou tam mezi nimi jak jezidové, tak jsou tam muslimové. Já bych nechal Kurdy, aby si to vyřídili mezi sebou. Ne, tak to mě tak napadlo, jestli to není jako lehčí varianta. Ano, to je jako lehčí varianta, ale znova říkám, je to totéž. Je to totéž. No, třeba to je jasný, ale muslimští Kurdové. Protože my třeba nemáme rádi tu černou stránku, tak tyhle ty Kurdové by měly mít jako takový, spíš by jsme měli mít větší náklonost. Jistě, jenomže na druhou stranu víte vy o to opravdu, že tam to mají Kurdové a ne nějaký muslimové? Já tam vidím jenom veliký nápis. Já jsem tam nebyl a ani tam nepůjdu. No, já se vám nedivím, já bych tam taky nešel, ale ono to je všechno zase, to napsat se tam může všechno, že jo? A využívají... Jasně, to je jenom, že ten nápis byl tak veliký, tak jsem si ho všiml, tak se to množí, no. Je to tak, tady se to opravdu, to jsou takové ostrůvky. Krásný svátky, jste skvělý, úžasný pořadí, buďte hodně zdraví a ať nám to dobře dopadne. Děkujeme moc, vám přeju taky hodně zdraví. A úspěchu. Naschranou. Tak teď se podívám teda, když už tady druhý posluchač hovořil o Vánocích, moc krát děkuju. Tak víte, jsme se rozhodli, že já si teďka jenom tady nakliknu kalendář. My tento týden máme normální hosty. Dneska Radek Koten, zítra tady by měl být Tomáš Ortel, ve středu tady bude Karel Janko, ve čtvrtek tady bude Tomáš Vanda, v pátek budeme mít pořád s Martinem Kollerem a příští týden tady bude pane o těch zbraních s panem Skalickým, v pátek 20. pan generál Hynek Blaško. Ty ostatní mám ještě volné, ale potom už budou Vánoce a o Vánocích hosté nebudou, protože budou taky snažit ty Vánoce se snažit slavit v klidu, v rodinném kruhu. Takže budeme dělat pořady takové vánočního typu. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Volávám posluchačka Marie z Frýdku Místku. A já bych chtěla zareagovat na vaši informaci ohledně navštěvy paní Merkelové v Osvědimi. Ano. Já jsem ročník 1955 a jako dítě školou povinné a ještě i na střední škole jsme několikrát zajížděli na výlety nebo na poznávací zájezdy zrovna do Osvětimi. A myslím si, že tohle Osvětim by se měli prohlédnout všichni lidé a povinně. A určitě zvlášť dnešní mládež, která vůbec nemá ponětí, co to vlastně Osvětim bylo a jak to vypadalo. A dál bych chtěla ještě hovořit ohledně prodejen kebabu a takových záležitostí. U nás ve městě jsou taky. A navíc jsem zjistila dokonce prodejnu, vlastně to není prodejna, je to second hand, ve kterém také figuruje nějaké takové muslimské jméno. Nevím, jestli je to zrovna Turek, ale každopádně je to takové islámské. Přesně tak, oni se sem naspávají, aniž by se o tom tady hovořilo. Proto jsem tady říkal, abyste sledovali to okolí, jak bude kebabára nebo něco takového, tak o tom říkali, aby to naši posluchači slyšeli a viděli nebo slyšeli na vlastní uši, jak se to, tento mor nebezpečný, jak se rozlejzá. Jinak co se týče té Osvětimi. Já jsem tam nebyl, ani bych tam nechtěl, jak už jsem to říkal, ale teďka vám řeknu, že jsem slyšel, nebo někde četl nějaké diskuzi, ty nějaké mladé, kteří tam byli na nějakém zájezdu, je tam vzali a oni si z toho dělali srandu. Právě proto,
že vůbec nechápou, o co jde. A tak si myslím, že kdyby tam dělali zájezdy škola, tak 99% těch studentů by si z toho dělali srandu a nevěděli by vůbec, co to je za hrůzu. Znova říkám, já bych tam nechtěl, protože na mě by ti mrtví šíleně působili. Možná kdyby k tomu, k té prohlídce měli nějaký odborný výklad, takže by je to tak zaujalo a že by je to skutečně dostalo i do kolen. Protože skutečně je to smutné dívat se na to a poslouchat to, co tam ti lidé museli prožít. Strašný, ano, strašný. Já jsem čet knížku Máč, jedna ji dokonce mám, jmenuje se to Tatér a je to knížka právě člověka, který v Osvětimi tetoval ty ano. vězně, proto přežil. Je to otřesné čtení. Můžu vám říct, že žena říkala, že to ani číst nechce, protože jsem kolikrát četl a byl jsem z toho tak špatný, že ona říkala, já to ani číst nechci. Takže toto by měli číst ty děti, protože to by teprve poznali, co to byly koncentrační tábory. Ano. Jinak vám, pane kapele, děkuji moc za vaše vysílání, protože ho strašně ráda poslouchám. Jsem vaší posluchačkou od května po volbě do Evropské unie, takže jsem vaše trvalá příznivkyně a moc vám děkuji za všechny pořady. Děkujeme moc. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Tak já se podívám, tady mám další SMS-ku. Vážený pane kapele, Tomio mě zklamal, když byl u vás ve vysílání. Nezajímá mě, že právníci řeší, že by voliči SPD neměli volit. Důležité je, že Novotný tvrdil, že Němci osvobodili Evropu a bojovali za demokracii. Mému dotazu se vyhýbal a když jste ho upozornil, vyhnul se vám. Co si o tom mám myslet? Okamura nemá problém s tím, že náckové takto osvobodili miliony lidí. Jak to, že SPD nepodala trestní oznámení za propagaci nacismu? Dost mě to jako SPDáka mrzí. Díky, Petr z Prahy. Pane Petře, já si to už přesně nepamatuju, jak to bylo. On Tomio mnohdy na otázky odpovídá jinak, je to politik. Trestní oznámení na pana Novotného, toho starostu z Řepory, je. A je jich několik, pokud mám informace. Jedno z nich je podáno i z SPD. Tomio Okamura nemůže dělat všecko, má tam své spolupracovníky, ale věřte tomu, že na pana Novotného za propagaci nacismu je, protože to je v rozporu s naším právním řádem, tak je podáno několik trestních oznámení. Pokud je pravda to, co jsem dneska se dozvěděl, tak by měl nějak příští nebo tenhle nebo příští týden být zavolán k výslechu. A jedno z těch několika trestních oznámení je i z řad SPD. Takže možná, že vás to uklidí. Jinak Radim Fiala, místopředseda SPD, okamžitě vydal prohlášení. V našem mainstreamu jsem ho nikde nečetl. Musel jsem jít na Sputnik a na Sputniku bylo to jeho prohlášení jakoby za SPD, tak tam bylo zveřejněné. Ale jestliže to není v televizi české, jestliže to není v mainstreamových internetových denících, tak to neznamená, že toto SPD nebo jiná strana neudělala. Protože vemte si, že něco podobného vydali i Dělnická strana sociální spravedlnosti a taky se to nikde nepsalo. Až Tomáš Vandas mi poslal odkaz, měli to jenom na svých stránkách, protože nikde jinde jim to nezveřejní. Takže ještě jednou, na Novotného jsou trestní oznámení podána. A dokonce jsem četl, že tam, pokud se to prokáže, podle mého názoru by to nemělo být problém to prokázat, tak tam hrozí až 2 roky natvrdo. Až 2 roky. Jak znám současné fungování této soudcovské mafie, tak v tomto případě to soud odloží s tím, že to nebyl spáchán trestný čin, ale přestupek a bude mu uloženo magistrátem 500 korun pokuty a bude to vyřízený. Kdybychom to udělali my z druhé strany, tak bychom šli na ty 2 roky sedět. Tomu věřte.
To, co dělá pan Novotný, to je opravdu svinstvo. On to dělá schválně, protože on má našlápnuto na vyšší politickou kariéru a kdyby se nezviditelňoval, tak by ho nikdo nevolil. A teď si představte, že v té ODS a v řadách jejich příznivců je poměrně dost lidí, kterým se to líbí. Já jsem dokonce dneska četl, já jsem si schválně poslechl ten pořad, dávali tam toto na tom na Terasia 1 s tím, ono to trvalo asi 6 minut, s tím, no, tak nějak, s tím Novotným, a on je na to hrdý, jak tam jak účinkoval, je na to hrdý, a já jsem se styděl za to, že tam vystupoval Čech a hovořil za Čechy, protože on hovořil za sebe a ne za žádné Čechy. Takže on má našlápnuto a právě si myslí, že tím letím se stane známějším a že dokonce prohlásil, že by se mu líbil post ministra kultury. No a já do dneška nevím, jaké on má vůbec vzdělání. Snad nějakou střední školu, nevím. Další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěla jsem vám poslat video z čerty v Tyrolsku. Bohužel již je na Facebooku smazané. Hezký večer a děkuji vám za vysílání. Iva z Prahy. Vážení přátelé, pokud někdo máte k dispozici to video s těmi čerty v tom Tyrolsku, já jsem to neviděl, já jsem to jenom četl, pošlete mi ho na ten mail, na studiový mail. Já bych to rád viděl. Děkuji. Paní Ivo, aspoň vidíte z Prahy, co to je za svinstvo a jak funguje předsudečná nenávist a její potírání. I tak, že se mažou z Facebooku videa, aby lidé neviděli, co se pravdu, aby neslyšeli a neviděli pravdu. Je to hrozný svět. Vážený pane Kapale, přeji vám a celé rodině krásné Vánoce a zdraví, štěstí do nového roku. Renata z Brna. Paní Renato, díky moc, my vám přejeme taky hlavně zdravíčko a já doufám, že aspoň my si ty Vánoce uděláme takové pohodové a v klídku, takové pěkné se svíčkami a no uvidíme. Já si myslím, že budeme mít pěkné, nebudeme si ničím ty Vánoce rušit a prosím i vás, abyste na chvíli aspoň na ty Vánoce zapomněli na to, v jaké špatné době a v jakém špatném státě a v jakém špatném světadílu žijeme a vůbec na jakém špatném světě, protože ono to je všude. A v té rodině si ty Vánoce udělejte hezké. Tím nejvíc naštveme všechny ty gretény, všechny ty sluníčkáře, kteří by nejradši Vánoce zrušili, kteří by nejradši zrušili rodinu. Když ta rodina bude na ty Vánoce držet pohromadě a bude se snažit je udělat takovým tím starým českým způsobem, protože Vánoce nejsou jenom svátky obžerství, ale svátky duchovna a krásných koled, krásné vánoční hudby, tak to je nejlepší odpověď všem těm té havlérce, která by nás nejraději viděla už 3 metry pod zemí. Takže všechno nejlepší, ať se vám ty Vánoce vydaří, paní Renato. Další telefonát, dobrý večer. Ano? Ano, slyšíme se, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím všechny posluchače, Martin Praha, Kulatá Lopata. A já jsem chtěl k tomu Novotnému vám říct, protože já vlastně teď jsem začal sledovat toho Fialu ODS, on teď na Facebooku dává takový živý výstupy, že tam se můžou psát jako otázky, jo? Takže tak jako v rámci toho akce Poznej svého nepřítele. Takže mu tam stál nějaký posluchač, jako co říká na toho Novotného, že nebylo žádný vyjádření a takový, a on Novotný říkal, že vlastně na tom nevidí, teda Novotný, pardon, Fiala říkal, že na tom nevidí špatného, ano, že na tom nevidí nic špatného, že tam zaznělo spousta pravdy, to ty ruský televize Rasia 1, a že si myslí, že ODS unese jednoho takového ne extravagantního politika, ale takového v tom smyslu jako který vypočuje, jo? Takže jsem vlastně za něj vlastně postavil vlastně v přímém přenosu na Facebooku na tom jeho, co on vysílá, jo.
A já jsem mu tam před tím týden dával otázku, co říká na politické neziskovky, které jsou vlastně placené ze zahraničí. A on mi na to odpověděl, že neví, jako který neziskovky mám na mysli, že on je sám v několika jako neziskovkách a že na tom nic špatného nevidí. No prostě úplně to celý jako zamotal, jo? Nechtěl na to odpovědět, jo. Samozřejmě. A třetí věc jenom v rychlosti to... No jasně, no. A třetí věc s těma krempama v tom Rakousku, tak já jsem to video viděl, podívám se, jestli ho ještě mám, a když tak vám ho dám, nebo aspoň na stránky Svobodného rádia, ale je to teda síla, jo. A kdyby to zmizelo a posluchači nebo vy o tom nevíte, tak vlastně tam šlo o to, že ten průvod těch čertů, že tam nějaký tenhle ten uprchlík chtěl jednomu tomu čertovi sundat matku a nebyl tam sám, teda ten uprchlík, a ty čerti se vlastně pustili do těch uprchlíků a začali je mlátit těma klackama po té ulici, což teda bylo fakt jako super záběry, jako a docela takový, jako jak by to asi mělo vypadat, aby se jich lidi nebáli, a když se něco stane, tak jim prostě ukázat, pače toho loky. Okay, přesně toho, tak. Ale podívám se, tak vám to půjčovám. Pošlete mi to, když tak na našich stránkách je na mě mail, tak mi to pošlete do mailu, byl bych rád. Já jsem to neviděl, já jsem jenom o tom četl. Jestli se mi to povede, já můžu jenom z telefonu, protože jsem... Jasný. Jasně. Zkusím to, no. Zkuste. Jo? Ano. Tak jo, děkuju. Taky, naschledanou. Tak kdyby se to panu nepovedlo, tak bych prosil, ten, kdo to má ještě, jestli by to stažené tedy, tak jestli by to mohl poslat, já bych to rád viděl. Protože to vždycky člověka potěší. Tady jsem dostal další SMS-ku od paní Renaty, jenom píše, že Fiala SODS podporuje NVO, to co samozřejmě, protože je to kamarád Bernda Posselta, já jsem viděl videa, ještě nešel do politiky, jak s ním přátelsky chodí, ukazuje mu Prahu a pomáhá mu vybírat v Praze kancelář sudetoněmeckého Landsmannschaftu. To je pan Petr Fiala z ODS. Tak, další SMS-ka. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Bude ve vysílání Svobodného rádia pan Václav Klaus mladší? Ne, že bych byla voličem Trikolory, ale před časem jste ho účast avizoval. Děkuji, Zuzana, Pardubický kraj. Já jsem oslovoval, ale zatím jsem nedostal odpověď. Mám jenom zprostředkovaně, protože o něm hovořili naši přátelé a pan Jakl s ním hovořil, a on prý řekl, že by neměl problém, ale zatím jsem nedostal žádnou odpověď. Každopádně by to bylo velmi zajímavé, protože bych se ho ptal na některé věci, které jsou rozdílné s těmi názory, které razím já. Takže budu se o to snažit, ale až po novém roce. Zatím se mi neozval. Tak další SMS-ka. Moc vám děkuji. Velice si vás vážím, pošlu vám výtvor toho grázla mailem. Děkuji, jste hrdina a váš tým také. Petr z Prahy, děkujeme, nejsme žádní hrdinové. My jenom, prosím vás, nám leze na nervy, jak se tady lže. Mně to vadilo v minulém režimu, proto jsem proti němu bojoval a velmi krátce po tém hadráku, po tom podvodu jsem zjistil, že jsem podporoval další lži. A mnohem horší. A zatímco v tom minulém režimu se ten majetek státu jakoby znásoboval, vemte si, že se ročně dělalo v průměru 70 tisíc státních bytů, tak teď se to všechno rozkradlo. A protože se zase lže, ale lže se víc než kdy jindy, a mě to štve, tak proto se snažíme uvádět věci na pravou míru. Je to spíš z takového vzteku než z hrdinství. Takže tak asi, pane Petře. Já děkuji, paní Renata mi píše, že to tak je. Takže vážení přátelé, došly SMSky, můžete i volat. Já se podívám tady na jeden mail, poslal mi náš posluchač mail o vystoupení generála Vacka. Generál Vacek byl
ministrem obrany hned potom podvodu a byl to, aspoň tak, jak já mám informace o těch vojáků, byl to jeden z snad nejuznávanější velitel nebo ministr obrany. A on tady poskytl rozhovor a ten titulek jenom generál Vacek účtuje. Havel, ubožák, bál se mě. Čalfa, smetí. O dlouhém ani nemluvím. A já vám teď řeknu jednu takovou tajnost. Já jsem posledně, když tady byl pan Josef Skála, tak jsem mu navrhl, že bych velice rád udělal pořád, kdyby Josef Skála zajel za panem generálem Vackem, protože on je někde v Karlovarském kraji bydlí a je už starší pán, a že by si tam za sebou noťas a udělali bychom tam takový pořad s Josefem Skálou a panem generálem Vackem dohromady. Já si myslím, že ten pořad by byl velice zajímavý. I právě přesto, jak statečně se pan generál Vacek vyjadřuje. A přesně takhle se, vážení přátelé, aspoň já to tak vidím, vyjadřuje na rovinu vojensky, bez okliků, bez diplomatických keců a kudrlinek generál Hynek Blaško. A takové politiky my potřebujeme jak prase drbání. Takže tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Já jsem si říkal, že zavoláte asi. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia, Pepa ze severu. Já se chci jenom vrátit k těm koncentrákům, jo. Opravdu, já už jsem taky dneska v takovýhle stádiu, že tomu začínám věřit, protože když se člověk podívá třeba na ten institut těch evropských hodnot pana Jandy, péčkového pornoherce, tak tam v GIXi mají pod sebou zhruba, já nevím, kolik zaměstnanců a pak existují ještě další firmy na tu cenzuru, jo, po internetě. Takže my všichni, kteří voláme nebo posloucháme Svobodné rádio, ale i jiné alternativy, tak jsme někde u těchto lidí na seznamech. Jo? To víte, že jo. Oni pak prostě půjdou po těch seznamech, takže tam se bojím těch koncentráků. No. Ale chci říct lidem, prostě uvažujte s zdravým celským rozumem, podporuji ty názory, jak říká třeba pan podplukovník Kratochvíl a tak dále, dělejte si zásoby pitné vody doma, svíček a takových těch věcí, které jsou prostě potřeba na nějaké přežití určité doby. Jo? A to bude pak rozhodovat a hlavně neodzbrojovat se. Jo? Tenhle ten zákon zase to teď řeší, že jo, pane Kapale. No už to už je ten soud, odbrojení. Ten soud to rozhodl v náš neprospěch. Budeme se o tom bavit. Prostě doporučoval lidem, nedat to z ruky a když vám to vemou, tak si vemte zase ty sudlice a cety a na ně znova. Tak no, Pepo, ono, a já vám teďka něco řeknu. Člověk koukne, jestli můžu ještě chvilku, ono, když se člověk koukne do naší historie, tak vždy tady byly právě ty zráci a ty vlasti zráci a ve všech dobách. Jo. Proto se to Česko nikdy nemohlo sjednotit, až to dokázal náš pan první prezident Tomáš Garrigue Masaryk za velkých bolestí a útrap. Jo. Já bych a teď sám pepo říkal, že pokud budeme žít v klidu 50 nebo 60 let jako stát, tak bude spokojený. No, skoro mu to vyšlo. No, nevyšlo mu to, 20 let a přišla válka. No, už není potom ale jeho, že jo, protože my jsme byli vždycky narození v Československu a tak to my bereme tak, jak život je, tak jsem se narodil v Československu, přece nebudu lhát, že jsem Čech, když jsem se narodil v Československu. No, tak to je, ale ty mladí to dneska nevidějí a jedou si to svoje pirátské názory.
Vánoce vám přát ještě, vážený pane kapele, nebudu, protože určitě se ještě uslyšíme. Dojte, do Vánoce. Přeju všem posluchačům, těm to popřeju. Přeju krásný svátky, krásný Vánoce a hlavně to zdravíčko. Hlavně to zdravíčko a pevné nervy do nového roku. Budeme je potřebovat. Přeju krásný večer. Naschledanou. Naschledanou. A děkujem. Tak já vám teďka řeknu jednu věc. Já jsem si pustil teď včera a převčírem večer přes telefonu v posteli dva filmy, které bych dával jako povinné pro všechny mladé. Už předtím jsem se podíval na film Jan Hus. Skvěle to všechno, tu trilogii natočil Otakar Vávra. Dnes se za tomu vysmívají. Natočil to podle skutečnosti a natočil to skvěle. Pak jsem se koukal na druhý film, trilogie Jan Žižka, a včera jsem to završil večer Proti všem. A tam řekl ten mladý, hrál ho Ježišmarja, ten Ondřej z Vozna, Petr Haničinec, mladinkej to hrál, on řekl na otázku na Žižky, jestli se bojí toho přívalu těch křižáků, tak on řekl, nebojím, protože kdo zapravdu bojuje, nemusí mít strach ze smrti. Ta pravda je víc než život, dodávám já. A když jsem se bavil kdysi na otázce vlastenectví, tak já jsem řekl jednu věc, že i ve svých letech bych nebál a neváhal, kdyby to bylo potřeba, za tu naši vlast jít bojovat. A třeba bych byl zabit. Ta vlast si to zaslouží. A já ne, tyhle ty řeči, že to žádná vlast není. Žít tady jsou mý předkové, žijí mý potomci, vnuci, pravnuci a žijí tady, v téhle zemi, v téhle naší krásné zemi. Víte, já jsem se kdysi bavil s jedním kamarádem, který emigroval v 68. roce do Austrálie a po 90. se vrátil a říkal, tak jsme jezdili po těch známých místech, protože si sebou vzal manželku Angličanku a dvě ze čtyř dcer Australanek. A on tak říkal a kouká, ty Čechy jsou opravdu krásný. Jenom to moře jim chybí. Já jsem říkal, kde pak? Čechy jsou nejkrásnější zemí na světě, protože jsme se tady narodili. Protože tady žijeme. A protože tady žijeme rádi. A vůbec mi nevadí, že nemáme moře. Vždyť máme spoustu rybníků, krásné řeky. Já neznám krásnější zemi, než jsou moje Čechy. Tohle to jsem mu řekl, já si to pamatuju, protože já tady opravdu, opravdu žiju rád. A jsem dnes a denně okouzlen, když takhle jezdeme, třeba na jaře, když to kvete, nebo na podzim, když ten kouzelník podzim vybarví ty stráně těmi různobarevnými listy. My máme tak nádhernou zemi. Jenom chtít se na ní dívat, udělat si čas se jet podívat a umět vnímat krásu. Tak, jdeme dál, protože nás čas utíká. Dobrý večer, vážený pane kapele. To video s čerty má stále na Facebooku pan Zdeneček Chytra, Zuzana, Pardubický kraj. Já už jsem teď dostal informaci, že mi to někdo poslal na Facebook, naše paní posluchačka, takže dneska až po vysílání večer se na to podívám. Takže děkuju. Další telefonát. Dobrý večer, já jsem tady koukal na SMSky a zatím telefonát. Takže dobrý večer, slyšíme se? Já vás zdravím, pane kapele. Zlatá to slova, co jste všechno teď říkal. Dovolil jsem si vypnout ten telefon už z toho důvodu, abych si vyslechl vlastně tyhle slova. Tu řeč, kterou jste pronesl. Čechy krásné, Čechy mé. Ano. Jako je nádherná písnička. A co se týká toho moře, tak když sklouzneme k Járovi Cimrmanovi, tak vlastně Franz Josef nám povolil na jednu hodinu, myslím jednou ročně,
mít to moře i vlastně v Praze, že jo? Ano. ale to je jenom pro nějaké zlehčení. Mám dvě věci. Jedna věc je ten prasopes mluvitný, mám to nastylizovaný, dám to dokupy, nedostal jsem se k tomu dřív. Ale druhá věc, mám na vás otázku. Jestli něco víte, co se týká o zaměstnávání vlastně černých duší na finančním ředitelství. Že by finanční ředitelství zaměstnávalo černé duše, tak o tom nevím. Je to, já jsem ten rozhovor zaslechl asi minulý týden a nemůžu ho dohledat. Mám ho sice stažený v počítači a jedná se o to vlastně o jméno Pavel Vinš a je to vlastně nasazený člověk, který byl na generálním finančním ředitelství řízení rizik právě daní, což on měl vlastně k dispozici nahlížení úplně do všeho. Jo, včetně věcí na prštině, jo. Ano, ano, ano. A tam je teďkon problém, protože ten zákon takového toho postupu, vlastně byl to člověk pana Babiše, pro zjišťování různých těch věcí, pak byl pan Vinš, protože někoho vydíral a zřejmě měl málo peněz, tak se dostal na jako dvojitý agent. A je tam vlastně je tam Babiš, Schillerová, Zbyšek Malý a Pavel Vinš. A teď jde o to, že až to vyjde vlastně na světlo, tak protože on byl do 1.10.2017 byl zaměstnaný na svoje jméno oficiálně. A od 30.07.2018 už byla smlouva napsaná na jeho bratra, nějaký kamení. A teď jde o to, že strašně moc právníků, protože se těší na to, až tohleto všechno vyleze na povrch, tak tam budou velké obstrukce, velké věci, protože oni vlastně, když zjistili věci na určitý protizákonné věci, tak vlastně byly získány, nebyly oficiálně získány, jo? Jo, a toho se určitě pan Babiš teď hodně moc obává, protože tam bude asi i o velký peníze, jo. Říkám, byl to jeho člověk, já se to snažím vystrachat, nemůžu nic najít, akorát jsem vím, že mainstream se jenom něco zmínilo o tom, že byl zatčený, ale nic víc, ani slovo. Takže ještě by tohle to by mě docela zajímalo, o co tam půjde a kolik nás to bude stát. Tak to jste mi teda, já jsem o tom vůbec ani tu zmínku nečetl a jestli jsem četl, tak jsem ji nepřikládal důležitost, protože jsem ten rozhovor neslyšel. Takže díky moc za informaci. Možná, že se potom podíváme. Jestli chcete, pane kapele, já to mám uložený, ono to má asi 100 mega, zkusím to někam upnout, třeba na ulož to a pošlu vám odkaz. Ano. Je to rozhovor asi, já nevím, hodinu a čtvrt a tam je i provázanost dalších a dalších věcí, jo, potom je jasný, tam pořádání a takový. Já se omlouvám moc, ale já už musím končit. Abych se je stačil. Je mi to jasný ve 45, jasně. Tak. Takže díky moc. Pošlete to, dejte mi. Uslyšíme určitě, pošlu vám to. Ano. A je to zajímavý. No, je to hodně zajímavý. Mě to docela zarazilo a najednou to zmizelo, nikde potom není vidu ani slechu, takže je tam zamotaný hodně moc věcí. Tak jo, díky. Já zdravím všechny posluchače, zdravím vás, hezký zbytek večera a do Vánoce ještě uslyším. Určitě. Mějte se hezky. Tak vážení přátelé, to bylo z dnešního pořadu všechno. Já musím teď předat vysílání na chvíli do studia Kladna na nějakou písničku, protože se musím spojit s panem Kotenem a to spojování, kdybych to dělal tady odsud, tak by bylo slyšet do vysílání a to by nebylo dobré. Takže v 19 hodin naslyšenou s panem Kotenem.